Na jednom z turisticky nejznámějších míst světa, ikonickém náměstí Times Square, v samém centru New Yorku se střílelo. Dvě postřelené ženy a jedno dítě byly převezeny do nemocnice. Policie po střelci intenzivně pátrá. Na Times Square panoval normální ruch sobotního podvečera. Najednou se ozvala střelba, která je slyšet i na záznamech webkamery. Na známém náměstí se strhla potyčka mezi několika muži, která vyvrcholila střelbou. Kulky zasáhly dvě ženy a jedno čtyřleté dítě. Postřelené osoby se navzájem neznaly. Šlo o náhodné kolem jdoucí. Čtyřletá dívka v době incidentu nakupovala hračky se svou rodinou. Kulka ji zasáhla do nohy. Podobné zranění utrpěla i 23-letá žena ze státu Rhode Island a 43-letá obyvatelka New Jersey. Záchranáři je odvezli do nemocnice, jejich stav je stabilizovaný. V tuto chvíli pátráme po jedné osobě, nejméně jednoho střelce už máme. Hledanou osobou má být tento muž. Kvůli čemu se muži pohádali a proč stříleli, to policie intenzivně vyšetřuje. Incident na Times Square je výjimečný, protože toto místo patří mezi nejbezpečnější z celého New Yorku. Celkově ale ve městě počet zločinů se střelnou zbraní rapidně roste. V posledních letech nás velmi znepokojuje šíření zbraní v New Yorku. Jen letos zastřelili zločinci v tomto americkém městě 463 lidí. Loni to přitom bylo za stejné období výrazně méně 239 osob. Petr Holman, CNN, Prima News.